Vemu to trochu historicky. Nové finanční nařízení Evropské unie, to je to, o čem se tady bavíme, nikoli v česká legislativa o střetu zájmů, ale finanční nařízení Evropské unie vstoupilo v platnost 2.8. My jsme se obrátili na orgány pod ministerství, jakým způsobem tuto již platnou evropskou legislativu budou implementovat a uplatňovat v České republice s podezřením, že u nás ve vysoké politice jsou minimálně dvě osoby, které nové evropské finanční nařízení porušují. To je pan premiér Andrej Babiš skrze své svěřenecké fondy, kde je osobou odmyšlenou, a pan ministr Toman, který jehož rodina podniká v oblastech zemědělství. Oba dva tito politici se i po tomto datu, po 2.8., kdy my jsme vstoupili do komunikace s těmi úřady v České republice, podílejí na budoucnosti evropského rozpočtu i na způsobu čerpání dotací České republiky. Nám se jednotlivé orgány doslova vysmály, například SZIF nám odpověděli, že je vše v naprostém pořádku. V sobotu se dostala na veřejnost, zejména skrze zahraniční tisk Guardian nebo Le Monde, zpráva evropských legislativců pod Evropskou komisí. To je orgán, který má zhruba 400 zaměstnanců, minimálně k 1.1.2018 tomu tak bylo. Tato zpráva je podkladem pro jednání Evropské komise. My jsme jenom opět apelovali na čtyři orgány pod třemi ministerstvy, aby se k této zprávě postavili. A pokud je podle názoru Evropské komise problematické čerpání, tak tyto peníze v tuto chvíli neuvolňovaly. Od měsíce srpna tedy české orgány v této věci, v implementaci platné legislativy, kterou se Česká republika musí řídit, a je to tak správně, neudělali nic. Já bych chtěl jenom poslední věc k tomu říct. Tady se o víkendu v médiích objevilo, že se jedná o nějaké načasování a podobně. Evropský komisař poslal již v pátek, tudíž předtím, než se dostala na veřejnost tato zpráva poměrně obsáhlá, výzvu premiérovi republiky, aby toto řešili. Historicky, zhruba před třemi týdny, se Evropská komise již dotazovala českých úřadů, aby poskytli součinnost v tom, jakým způsobem byla po platnosti nebo postoupení v platnost tohoto nařízení vlastně plněna tato věc, které firmy dostávaly dotace z patřičných programů. Já jsem kvůli tomu interpeloval premiéra Babiše zhruba před měsícem. On mi neodpověděl, tvrdil, že o takové výzvě nic neví. Takže my jsme teď oslovili tři ministerstva, respektive čtyři orgány pod nimi, a čekáme, jakým způsobem oni se zachovají, ale je to věc, kterou teď musí řešit Evropská komise, patřiční komisaři v jednotlivých rezortech, o které se jedná, a toto se musí skutečně vyřešit na úrovni vláda České republiky, jednotlivá ministerstva. My jsme apelovali na úředníky ve své podstatě, na ředitele těch orgánů, kteří jsou zodpovědní za to, že toto bude realizováno, a kontrolují, nedefinují ten rozpočet, ale kontrolují vyplácení dotací v České republice. Konec, přejeme vám hezký den. Naschledanou. Naschledanou.